Kamo, jde to znova. Ples. Tohle chceš, abych si tam pak jako říkala předtím, než budu já mluvit? Ne, počkej. Teď tak. nic neříkám. Nuže, přátelé, ve zkratce vám příběh povím. Však chviličku mi posečkejte. Ještě jej celý v paměti lovím. Co? Počkej, už je čas. To řekni. Už jsem ho našel. Tu zkrácená verze Alenky v říši divů jest. Berte jej jako takový úvod pro náš stejnojmenný křest. Už mám jet? Mega. Alenka si má vzít hymiše, furt ho ne. Místo zásnu běží za králíkem a spadne do divé říše tiše. Tam jí absolutně ukáže zbítí má tlacha poura. Alenka nechápe, ale nakonec ukáže orákům, takže pochopí, že to není žádná poura. Je konverzace přeruší armáda stracové baby. Hej. Všechny zvířátka se rozutečou, pak jsou sraby. Jediná myška se postavila svému soku. Konkrétně to vytmavila pentlochňapovu oku, ten fagon je bolesti. Škrábnu Alenku do ramene. Skoro do kostí. Au! Alenka uprchla do lesa. Celá se udivením, strachem třese, že jí doběhnou. Ta krvelačná srdcová esaníka, ty to byly, co jí přeběhlo přes cestu, byl to šklíba. Žere na dýchánkovou sjestu, mezi tím v království spodků. Nechává srdcová baba udnu hlavu žabáku jakkoliv dolkovému drobku. Prý snědl nějakou mňamku, mňam, kterou ráda chodila mlsat pyžamku. Pak si kydne na trůn a jde jakože králová. V tom přijde i Losovič Stein, oráku jim darovat dí. Srdcová královna se zlekne, mě už blapne. Se bude dávat lecha poura? To nepřipadá v úvahu. Přiveďte ji, Steine, ukažte, kdo má v říši převahu, načež vraťme se k čajovému dýchánku, kam přijdou karty Stein a pes hledat Alenku. Ta už je naštěstí strčená v konvičce, poté co vypila spoustu toho lektvaru, vybí mě v lahvičce. Kloboučník s Alenkou do bílého království míří, avšak vojska srdcové královny jim cestu skříží. Vojáci zajali kloboučníka. Alenka myslí na záchranu. Začala dělat spodku společníka, musela sníst tu blkochen, aby vyrostla do nevídaných rozměrů. Pač bez handicapu by se nevymyká průměru. A královna nemá ráda fakt ne nudné obyčejné lidi. Jako její sestru, která je fakt průměr bez svegu. Takzvaně Mayday, Alenka s nově vymyšleným přízviskem M si štráduje cestu za Vorbálovým mečem. Ten je ukryt u pentlochňapa v kůtlochu. Takže Alenka musí znovu čelit tomu smraďochu. U myšky si vyprosí jeho oko. Ale cestou M zarazí Stein, který to rád na divoko. Avšak M ho odpalkuje s tím, že tohle není nic pro ní, ať se vrátí ke královně, která kvůli němu slzy roní. Alenka vrátí pentlochňapově bulvu, tím se mu zavděčí. Na oplátku jí ránu, kterou způsobil, uliznutím vylečí. Popadnou Vorbálový meč. Štrádují si to k bílé královně leče. Museli nechat na pospas pod kloboučníka a další zvířátka, která po verdiktu krvavé baby půjdou zítra ráno na jatka. Avšak kloboučník a šklíba vymysleli plán, díky kterému katovi ukázali, kdo je tady pán. Nikomu se hlava stínat nebude, pač jak ti, srdcová babo, na tom dvoře nikdo nezbude. Podívej se, jací to jsou tady lháři. Tady o to si našila lok a mačka si přilepila plaťaky k tváři. Srdcová královna páč je umíněná, celý svůj dvůr nechá popravit, jak je rozohněná. Však ne poprvé se svojí sestru s Alenkou rozsapat do krve, mezitím Alenka promluvou s absolem majíc, že prý to není poprvé, co z jí sem přived zajíc. Už tu kdysi dávno byla, jenže ty vzpomínky se sny slila. V tu chvíli však Alenku trefí šlak. Dojde, že proroctví musí vyplnit, diváky sedící na gauči oslnit. Vezme si brnění a do ruky meč. Ví, že má jen jeden pokus na smeč. Vojska se svými královnami se setkali na bitevním poli a teď už jen hrdinové se hrají svou roli. Alenka si během dne
během boje sama ze sebou povídala, v kolik nemožností stihla uvěřit, ještě než posnídala. Můžeš tu vypít nápoj, co zmenšuje. Seš však opak, sněz koláč, co zvětšuje. Ej, tady umí zvířata mluvit, nejenom kývat. Kočky zas po vzduchu prázdnu splývat. Když se divuje skutečná, není to bluc. Velkou ránu dostane tlacha puc. Jakmile si dořekla 6 svých nemožností, usekla hlavu drakovi s lehkou svižností. V ten moment se stala královnou bílá lady a mohla vykázat do pustin ty 2 šmejdy. Srdcovou ex-královnu Iliosoviče Stejna, který se snažil vyhrávat na vrchol z toho lejna. Fuj. Výsosti, doufám, že ne žádný drsnosti. Prohlásil, ale smula. Vždyť on to společně se Spotkem válku vyhlásil. Po výhře Bílé královny je potřeba oslava, kloboušník zatancoval futrovák, radující se, že něj nečeká poprava. Avšak i v těch nejradostnějších chvílích bývá smutno, že Alenka se musí vrátit naspět domů je nutno. Se všemi se rozloučila, čau. S některými to trvalo až podezřele dlouho a opustila divé říše kouzlo. Alenka se rozcuchaná vrátila do zásnuby, zatančila futrovák, avšak jejím podání to bylo spíš jak nějaký šubiduby. Co? Řekla Hamišťovi, že ho nechce. Ten ku podivu stesl, to docela lehce. Alenka chtěla rozšířit vliv od sobě firmy, kterou převzala a do Číny za obchodem na lodi mazala. Maz. Teďka nás čeká velký big end! Toť konec té kratoulinké verze Alenky v říši divů. A můžete se znovu jít věnovat vašemu vychlazenému, po videu možná již nateplalému pivu. Cože? Co? Cože co? Jakože konec? Aha. Ne. Má ta kráska nějaké jméno? Královně asi vypadlo tvé jméno. Jmenuje se Andy, je tak!